Počkej, to si můžu koupit v tom zombie obchodě. Sakra, ten toxický kanon bych si mohl koupit, protože já, když dáš si mě, tak mi to jedno. Tak, mám toxický kanon, oši. Počkej, vyplňuji čtyřku. Tak. Takže jak se střílí? Taký zelený hovínka pěkný. A je OP, když někam přijde krab, tak já ho zabiju, na jednu ráno. Aha. To byl ten. Mám teďka 98 střel ještě, tady ukazuje. A je zlatý krab, tak se ukáž. Bys ukašel? Okay. Oni spíš po tom Terminátoru, ale není spíš zbraň, motorovou bych měl zájem. Motorová byla, Dragon kanál. Spíček, vylečení. Počkat. Plasma gana, no, zabíjej. No. Já si myslím, že nám chodí in. Víte co, ne, pojďte ho zabít, musíte zabít toho jumpa, nebo co to je. Ale je to piči. To je jump, tak to není jump, ale klimp. Přesně tohle. Tak to si pomohl. Píči, když na, vole, to jsou strašní sračky, vole, tohle. Jsem říkal, musíme zabít prvního, on rozmrká ty mini piče a pak tu vleze on, že? No tady, tady ty mini myslím, že nedávají tak velký damage, jak na bloodu. To nedává skoro žádný, no. Tam to dá za 1000, vole. Víte, Marko, za kolik dávám? A speedový zůstane jedno hápko. A speedový jedno hápko nebo 300, no, jak ho to trefí, no, takže stačí. Můžu léčit? No, jdeme na to metnem, vole. Pojď, toho dáme. No. Či je tam zlatý, tak snad jo. Hej, nemá náhodou zabít ABčko? Ne. Nemá, on s ABčkem nehraje, to bych střel trošku jinak. Já si trošičku nabudná, no. Tam já ho chci zabít, já nevím jaký. Lol, smíš prostě. Ale podle mě má něco naskriptované. No však ten Bunnyhop, co asi? Říká, no už to byli. Říká, že vole Bunnyhop umí jak nic, tak to bych se s ním hádal. Jako vole, na Bunnyhop. Tohle Bunnyhop. Nic nemá to cenu. Kam jdem? Jdeme do toho horního skla. Zkusíme tam jít. Koupím si tohle. Zase? No. Do toho horního? No. Nebo na ty schody? Ne, do toho horního. Jo, těma schodama? Jo. Do nebes. Já ale myslím, že tady týpek, když máš jako ten, když máš nůž, tak skáčeš jako míň. Hej, kde jste? Já jsem tak proprdel kopit ten granátomet. Co ne, se takový je 60. krápe, které mám se mojí. Mají každý jdou ke mně, protože mám granátomet. Stalky, kde jsi? Naproti, asi. Jo, to střílí, kurva. To úplně pohne s tebou. Jo. A musíme tak jakože zjistit, že čemu budeme říkat sklo a co ne, čemu ne, ale. To se vyser, no to se nahraje. No, nebudeme tomu říkat sklo na holení, to je jasný. Jo. Poté se moší, mám granátometík. Ale nestříhle s ním, aby může dojít, ne? Nemůže, tady právě, že má granátomet nekonečno nábojů. Tak to běž ve na stříle po zlatým, vole. Takže sem jde asi. No však právě. On sem jde. Hej, tady si každý rozkazuje, dej bez, vole. Tady, vole. Nezájem, vole. Nemám. Mohli by strašně rád bych byl, kdyby přidali tu mapu zpátky, hej. Jakou, vole? Tuhle. To je na hovno, si myslím. Jo, hej, taky si všiml, proč běháme vůbec? Jo. Jo, adrenalin, že? Já jsem zvyklý na adrenalin. Já taky no, právě. No, odebij ho, hele. Už je mrtvej? Jo. Ne, není. Stalky nevycházej. Nebo... To slyšel proč? Vole, ten granát by vždycky odebij, vole. Bacha. Co je? Pičo, tady to je lítá s tím granát s kometem, kurva. Kolik máš vodu? 130, ale. To je hodně málo, ne? Já mám 160. Plus. Nezává náhodou, když zabiješ něco s tím, plus. Na tom je teda míň. Plus. Plus. Držbu. Plus. Hoď nějaký plus nové. Plus. To je držbu. Plus. Je to baví, jistě, plus. To je dobrý s tím grand s kometem, plus. Tak držbu.
Flus. Toho to úplně sere, toho to úplně flus. Ty vole, já začnu dělat bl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 
píší hrají všichni. Ale jo, viď? Nezle jeden, oni jsou čtyři zombie. Infa, dobí. Jo, netrefilo mě! Aha. Wow. Nás dva jo, vole, jediný. Tak se rychle oživte. To jo, vole. No, body, vole, mám 130 bodů, ty vole. To bys nesměl střílet, vole. Kolik jste oživko? 45 bodů. 450. 45, vole. No, tak ty by bylo třeba, tady by se asi nikdo neoživoval, kdybyste dal oživku 450 bodů. Aha. Kdyby oživko stálo více, kolik můžeš mít. Jak kluci, já mám to hodně info, jo? Už byla. Jedna. No, bo, no, to není jak na bludu, vole. Infa, easy, už nás nic nemůže zabít, vole. A Epic to lidi přijatí druhá, vole. No právě, že tato info už někoho zabila, víš, takže už druhá nebude. Aha, jo takhle. Je takhle to funguje, já jsem nesvěděl, že to bych dal taky, hej, to bych dal na bludu taky, vole, nebo polovina mantáku, vole, se netrefí, ty vole, vždycky. Hej, já si koupím, no tak si nekoupím plazmu, minuta. Ne, nesunu ty obazoku. Mám svůj. Ještě možná, že je využijí. A nebo si kou tu bazuku, no, ta ti bude čiští to. Ne. Ochu, ale ta džusová víla, to je docela čupka. Jo, jo. Bude určitě nějaká kurva. Si koště. Ale ona to nějak dává, vole. To je ten Terminator Casino, ne? 850 armoru má, Terminator má 850 armoru, jestli se nepletu, jak to bylo minule. Flus, možná tak malý FPSK. Flus. Hej, mě ten náraz do země, že jo, já jsem skočil, ty jsi flusnul. Mě to odrazilo a já jsem se zabil moje vozem. To je až tak silný, tyhle. Kolik máš bodu? Hej, tu je bigger ještě ten starý, ty vole, Starý bigger. Kolik máš bodů? 400. No asi. Hej, do piči, otevře se. Jsi toho nějakou moc nebojíš, no? Ale to bys fakt musel celé vycenzurovat úplně celé video, ty vole. Ne, to byl server cenzuru, kurva, asi u nás střích, nějak to pak to stříhám, ale... Proč nikdy nemůžu být first, vole? First a stitch, asi. Já už jak to byl ten first time, ty vole, kdo to zaříkal. Už se to zkouměl. Krásnou laser minu. Já se potřebuji vyspat, ty vole. Musí být kavčo. Mohl bych si uvařit, co? Asi upečeš kafe. Já jsem toho schopnej, hele, neříkej mi dvakrát. No jo, hele, já taky když jsme nevyspali, tak jsem třeba smrtně, teda schopný, vole, do trouby mé kafe. Počkej, jako chud, teďka už není nákaza, jo? No hlavně jako chcípnul teďka. To mě říkají ani ze srandy. Že tady teďka chcípne, on žije, ale je to noob asi. No já taky. Aha. Ty vole. Ať se toho nebojí, chlapeček, vole. Pak pojď, vole. Ha, ha, ha. Ty vole. Nákaza, je tady 18 lidí. 19. Jo. A to je docela dost, ty vole. Byl tady Terminátora. Jsi dlouho neměl. Ježiši, hlavní. Jako kdy má hápeče, vole. Já si budu kempit, já nejsi tak dobrý hráč. Okej, vole. Má hlavní ten mrtvo. Čo, tisíš? 1060 HP a my prostě nejsme schopni ho sundat, vole. Tam už bylo... Já na to sedu, vole. Příště koupím hana, vole, a mrdám. No granát, vole, a budeme všichni popíči. Můžem být takhle. Haló, je tady někdo? Ne, vole, není. Není. To se dělám, to je vyplot své fantazie, tady nikdo nemluví.
Když ten term zakempený, ne, vole? No to jsem já. Jsi si lama, vole. Však, jak co mám dělat, vole, mám, sedm, mám pouhých 700 AP. Mám být střed do ležičky. Ale je bazooka pod tebe. U toho auta je bazooka. A víte co, já mám pořád 5 bodů, ty vole. Tak pojďte, hoši. Já si teba koupím léčko. Janus? Ty jsi koupil Janus? Ne. Ne. Dám jumpa pro příští kolo. Proč ten týpek mě nechává? Neboj, budu Achillesi, počkej. Ty se jmenuje Achilles, a ne Achilles, vole. Achilles je lepší. Tady bazooka nikoho nikdo nezajímá, vole. Poslední člověk. Oživuj, oživuj, oživuj. Šup, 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 já si vezmu to bazooku. Ale to... A já mám z toho nic, ty vole, zase! Do prdele! Oni ještě hlují, vole. Jo je, ale Achilles si s ním poradí. On ví jak na hlavního, Achilles. Tady hlavnímu dává celkem motorovka solidní damage. Mu má super bazooku, ta dává hlavnímu 2500 damage. Teď si nejsem jistý. Já si jdu projet co najít, nebo já tady, vole, mě jebne v hlavě, ty vole. Ej, škoda.